Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Toto je video společné s mým bráchou Davidem, který sedí přede mnou. A jsme na palubě vlaku Express ve třídě... Jo, ve třídě Premium. Takhle vypadá sedačky. Je to tady moderní, máte tady, dá se to tady polohovat, no, bylo to příšerný, jedem jenom do kolína. Jo, věřím, že pro ty biznismeny je to dělaný, protože tak stalo to asi 549 korun pro mě do kolína, takže jo, tady máte tlačítko, můžete zapnout světlo. A tady nad váma se rozsvítí takhle světlo, což je docela dobrý. Potom takhle, jak vidíte, můžete si polohovat nohama, takhle dáme. A ještě se mi to takhle zvedá hezky. Jo, takže jo, další tlačítka moc neví, k čemu to je, takže jo. Zpátky z kolína potom pojedeme něčím zase, nevím přesně na čem, ale... Velštěm Expressem jsem mám koupenou jízdenku, takže jo, prostě dobrý. Myslím si, že to stojí za to, za těch 500 korun, protože když chcete, tak si můžete si. Hello. No, já jsem se to takhle dal nahoru a mě to teďka nefunguje zpátky. Prostě takhle to fakt složený, jako dobrý. Dal jsem si to víc nahoru a teď... Jo, aha, dobrý. Musíš prostě pořádně zmáčet. Já jsem mačkala tohle tlačítko, já jsem myslela, že to jako tohle dává jako dolů. Dolů. Jo, taky jsem myslela. Já jsem moc nevěděla, jak to vyklopit, jo, díky. Jo, dobrý. Takže máme tady dobrý super stolek, díky moc. A prostě takhle super stolek velký. Už jsme v Úvalech, aha, dobře. Jede, no. Je to teda za půl hodiny utratit 549 korun. Se nám opravdu nechtělo, ale myslím si, že to stojí za to. Já vím, to až to Ostravy. Ale to nestojí do Ostravy stejně, ne? Do Ostravy to nestojí stejně, ne? Do Pardubic, jo. Jo, do Pardubic, jo. To vím. Takže... Že je to dobrý... Za... Co? Jo, já vím. Objednal jsem si Mirindu a oni mi doufám za chvíli. Takže jo, chtěl jsem říct, že mi za chvíli přinesou Mirindu, už je tady. Bohužel točím na druhý mobil, na tenhle jsem točil, na Brunchus. A... Co? Co to je? Asi ne, díky. Co? Aha, Takže mi tedy brácha, tohle bylo jako jízdě zdarma, tak asi dobrý, no. To jsem si, když jsem jel do Pardubic, třídou Economy Plus, tak mi to taky dal zdarma, takže jsem si to prostě, takže prostě dobrý, no. Já se teďka trochu zvednu, protože tak víc to nejde, dobře, ale trochu jsem se zvedla, tak teďka se zase trochu skopím, dobrý, aby mi to bylo pohodlné. Tak brácha vám ukazuje, jak to nejvíc jde. Aha, takže jo, vřele doporučujem, jako je to drahý, ale... Za mě jako ta cesta za to stojí. Měli jsme ještě slovo 50 korun, takže nás to asi na 2000 nebo ne, no. Bracho,
jak se to zaokrouhlo, tak to nás vyšlo na tisícovku nebo na kolik? Na 1050, přesně. 1050, jo, takže... Takže 1050 stálo, jo, prostě dobrý takhle světlo. Má to tady hezký sedačky, to jsou tady první dveře. Můžete se tady odklikovat věci a prostě dobrý. Prácho, ty jsi objednal taky do pití? Tohle, jestli jsi sněd, objednal systém kůl? Myslím, že to v ceně je ta voda. Ne, ta voda, to nám dali ještě za to Smile Club členci. Tak zmula, no. Tak bráka se nic neobjedná. Takže máme tady, takže jsem vlastně dostal, že si můžu tu merendu asi nařídit tou dobrou vodu. Prostě nevím, dobrý. Máte tady extra místo na hlavě, prostě, takže vřele doporučujeme s bráchou, máte tady tu kabinu řidiče, že jo, a jak jsem už v nějakém videu říkal, že škoda, že prostě máme toho, jsme potkali v tom vlaku v pražském expresu, jsme jednou jsme potkali ve vlaku všeho známého průvodčího českých trak, ale teď, kdyby ten známý průvodčí pracoval v Leo Express, tak jsem si říkal, že by to bylo výhodnější, protože bychom prakticky s ním mohli jezdit ve třídě premium prostě skoro po každý. Kde jsme, brácho? Za Brodem. Tak to už, už bude konec naší cesty skoro. No? Tady už tohle z toho tabu, kdybych chodil, už jsem tady, takhle slupený. Jo. To je, to mě jo, na, právě, že to jezdí i v noci, takhle máte to slupený seda. Jezdí. Ale když přes noc vám počí dokonce nějakou spací sadu, takže je to právě výhodný, že tady se dá pohodlně vyspat. Jo, prostě. No, asi tak. Předtím, než přijel náš vlak, tak jsme si říkali, že je spíš nějaký A tak ono je to tady hlídaný před dveřma. Když jsem jednou sem šel nelegálně podívat, tak před dveřma stále jako stál nějaký průvodčí, že to tam hlídá. Aha, myslím, že úplně ne. Myslím, jo, já. A to já jsem si to chtěl vyzkoušet, ale tady zrovna na všech místách někdo seděl. Jo. Takže dobrý, si máte tady padle, máte tady 6 míst a prostě zájemný věšák, tam byl odkládací místo. Je, takže to jsem už ukazoval. No, asi tak. Ještě se koukneme na stavbu sedaček. Přesně. No, ne, takhle vyhlezu. Tady je teda ta odkládací místo. Tak prostě zatím máte ještě místo, takže se můžete sklopit. Je to prostě hezká kožená sedačka, prostě příjemný všechno. Takhle opěrátka kožený všechno. Tady máte mega velký poštář Leo Express. Poříčany asi ne? Prostě máte tady mega velký poštář Leo Express. Tady jsem zmiňoval už to světlo. Dá se mne pologovat, nedá se pologovat. To nevadí. Prostě máte tady ty opěrky polohovací, takže se to takhle může vyzkoušet, takhle se to dá dělat. Máte tady zásuvku pod tím, takže prostě dá se to takhle v pohodě zaklopit, jo. Dá se to takhle v pohodě zaklopit, vidíte, prostě až skoro doleže, takže jo, je to dobrý. Že máte tady světlo, jasně, jak už jsem ukazoval. A tady nevím, ty zbylý tlačítka prakticky, co znamenají, zeptám se bráchy. Ale takže dobrý, můžete si tady máte roletu, tohle je to pohovatelný, není, takže je to dobrý, máte tady záchod potom, ale až v business classu, takže to není vůbec výhodný. No, brácho. Nevíš, na co jsou ty zbylý dvě tlačítka? Já nevím, mám připadlo, že to je nějaká masáž, protože já když to zmáčknu, tak tady se něco děje. Tak
asi jo, no. Takže nějaká si... Já si na to zkusím sednout, teď na jiný sedačku a zkusím si to. To je jako něco jako tam asi. To moc nepřijde jako masáž. Tam to bylo. Ha, tak já nevím, to jsem moc nepocítila, jdu se vrátit ke svým sedačce, kdy jsem něco takového cítil, takže to zkusím tam. No. Jo. To? Jo, něco jo. Nějak mi to, ty záda mi to takhle prohýbá, jako, že abych byl narovnaný. Abych byl narovnaný, no. Jo, prostě abych byl narovnaný mi to dává. To není masáž, ale abych byl narovnaný mi to tam dává hrb, abych se nehrbil. Jo. Tak, dobře. Takže, kdo chce zítra vyjít, tak se to pro něho taky přizpůsobí. Za asi 8 minut máme být v Kolíně. No. Škoda. Já jsem si vždycky říkal, že ta cesta expresem vždycky uteče. A když jedeš českýma drahama, nebo prostě něče, když jedeš českýma drahama, tak prostě to je to mi to taky bude. Jo, právě. Jsi otevřel dveře. No. Takže brácha to. Brácha se tam jde schovat. Ale Davide, já tě tady můžu reálně upěstit. Proč? Jo. Jak se tady v tom biznesu válím. Premium. To je ještě moc. To by taky vůbec nebylo šťastný. Ani v biznesu, kdyby se... Ale potom, hele, potom před Kolínem si ještě projdem Business a Economy Plus. Business a Economy Plus. Dobrý. Oh, tak to by jsme museli, platit nejmín tak tisíc ani ne. To tak 10 000 klidně. No. Tak no. Tohle vejde úplně do toho, bude se slova. Tak jo, tak já teda taky budu balit, já si teda to si, že si můžu nechat ten výdělný místek, asi ne. Nevím, úplně asi ne. Třeba, když tady je třeba někdo ještě po mně, asi. No právě. Jako těch pokladen Expressu ti to dají, ale tady podle mě to je jenom na půjčení. Já si dám tady mirindu a můj kelímek a moji vodu sem. A můj mobil taky na zem, bohužel. Takže to samo, to je dobré. No. Tak a budeme se s krásným Expressem šlouč. Bráchou podrž plus. Tak jo, teďka jsem tady ten vloger, já dobrý den. Já už jsem si vzal braille s péčí, jako na, hele, křižujeme ČDčku nějak. Já už jsem si vzal braille, když budem vystupovat, abych si tady pak musel pokládat na ten zrkadlo. A tady je takhle ten svícení nějaký, to oranžový nebo žlutý. Tady předávám kameru reportérovi a tam můžeme za chvíli dát. Jo, přesně tak. Takže jo. Myslím, že taky je dobrý. Že se dá, jako když ho takhle pustíš, tak on ti už zajede. A takhle to bouchá, to nemám rád. Počkej, já ti to ukážu. Jo, a já to takhle? No. A takhle už mi sám zajede. Jo. Já ho nechci, aby ti dělal bož, protože tady je jeden, jo. Tak se snažím nejcí nejcí.
I když ty moc to neto. Ne, já se kouknu kde na to. Moc to nevydrží. Protože rád na ulici hodně řveš, takže... Tohle tím může dojít, no? Že vlastně ty peníze nejsou všechno. Protože i když tady to vlastně stojí 500 na osobu, tak můžeš je třeba úplně zdarma, když pojedeš z Hlaváku na Podbabu tím R20. Tak tady je to o tom zážitku, že tam se to, že tady je prostě jako jo, je to pohodlné, strašně moderní, strašně pohodlný. A ono to vlastně je skoro stejný, já to moc nechci říkat, ale možná i lepší, když to ale no, podobně stejný, jako když můžeš je třeba tou R20 na Podbabu, což my s lítačkou můžeme zdarma. A potom prostě jet na tu Podbabu a to je prostě třeba taky 15 jak minut. Jak se jmenuje ten vlak, no? Tak to je třeba 15 minut, tak to taky a pak a jede. A tam je to zase sranda, že to je, když se vykládnit z okníka, ještě taky ve dvojice. Jak 126. 126? Teď mi to připadá úplně divný, jak je to v tom 90 stupňů. No právě. Já se to zkusím vrátit do té původní. Už jsme tu, ale. No asi jo. Já se kouknu 13 minut pořád. Takže jo. Kdyby jsme se tady zastavili na nějaký mimořádnost. No to doufám teda, že ne. Já doufám, že jo, třeba na 10. Kdybychom se zastavili na 10 minut, tak bychom měli dost minut. No, radši to neříkej, nechci se tady zastavit. A projdem se ještě tamto. A byli jsme tady prostě. Takže jo, prostě. Premium si myslím, stojí za to. No. Taky ani protože oni to vidí na tamtom. No. No právě. Opouštíme hezkou premium class. No. A ještě si projdem business. Tak jo, to je o hodně méně pohodlnější. Já teď si říkám, co to jako je. Už fakt jako, už tady to ani nemá, má to sice ten vyklad, ale jenom takhle. Jo, že už si fakt říkám, že jsem si odvykl v tom prémiu. Takový nepodhodlný sedačky jako. Takový jako, že tady je těžší produkty, jo. Skvělý záměr. No, já jsem tady myslím na téhle dvojce jsem seděl. Jo, to je to Economy Plus. Jo, to je Economy Plus. A že to horšího už skoro ani nemyslím, co už vypadá úplně stejně. Jo, akorát, že ty sedačky se nedají pozdělovat. A tohle je úplně hrozné. Na tomhle jsem záchodě jsem chcel. Jo, na tomhle záchodě. A koukej se. Tohle je úplně příšerný. Já teďka jak se za tu půl hodinu úplně zvyklu na to právě, jako na ten premium. Já vím, ale jako na ten business, jako si prostě nejmodernější. Jo, jak je to bože. Všechno, já prostě si jezdí tam dobrý lidi, jako bože. Tam já jak teďka nastoupím do tý, já jak teďka nastoupím do toho Valašáku, tak budu úplně zklamanej. To bych klidně řekl, že jo. Takhle do podobně nástupiště tohle. Jo. Aby nikdo nepropadl do nástupiště, jo? Ale že kontroluji ještě před vlakem. Jo. A tam taky, jo. Tak no. Asi jdem. Máme místenky tam na ten Valašák? Máme samozřejmě. Já bych na nějaký vlak, na který můžu koupit místenku, už koupil. Nevím. Samozřejmě, že pokud jde místenka, tak kupuju místenku. Pokud to není nějaká úplná výjimka. Že třeba chci jet vagónem. Hele. Já
máme 20. Má hlavní 45. Ne, to je jiný. Jo. My jedeme tím, co má 15. My jedeme tím, on tady není. Jo, on tady není ještě asi. Tak jdem do. Protože další vlak je za 8. Ale ten, hele, kdyby se nekoupil místenky, tak bych jel tě... Za 5 minut jede ten služený. Tak tím bych klidně jel. Hele, nechceš si tam změnit tu místenku a místenku? Mě to i napadlo, že bychom tím mohli jet, ale ono to... Ale ještě když to... Když jsem to kupoval, tak ty vlaky byly... On je tam předek, on je tam začátek. Já vím. Tam, no. Ale to... Nebo tady do Vršovy vytávalo. Ale to, no. já jsem nevěděl, že to ještě my, já když jsem to kupovala, my jsme měli v tu dobu asi 2 minuty na ten přestup tam. Jo. Že já jsem se dívala, tak to bylo, že jsme tam měli asi jenom 2 minuty. A tak nechceš to fakt změnit? A tak snad to... Ostravám to, jak jsme jeli nedávno na ten sněmě. Jo, vím. Ten Balašák pojedem slovenským vagónem. Jo? No. To máš místenky? No, mám místenky. Hele, 2, 2, 2, 2, 2. A jo. Ne, já jsem jednou byl na tom. Já jsem tady byl už několikrát. Před tím nádražím i. Jo. Hele. Ale autobus jsem tam ještě neviděl. Já viděl. Pojedeme k tomu. Těch 15 kolik? 57, 15 minut, jo, 3, nás ještě 3. Tady má i RegioJet pokladnu a Arriva tu má automat. Jo. Já vím, že tady jsme chtěli kupovat, kdy měl ten RegioJet, jak já jsem ještě neměl ty data. Ne? Jo, a že a já hlavně jsem neměl ty data neomezený taky. No mám je. 90. 90. Co? Jo. A v tom realitě to byl taky dobrý fakt. Ale předspaný. Bylo to hele, já jsem ani neviděl, že to je auto, když se stálo. Neviděl? Aha. Ale to ten kloubová. Jo. Já vím, je autobusy. Padesát sedm, hele, náš má ještě otazník. Což nechápu. Náš má. Postižený. Asi to střihneme a uvidíme se za chvíli, ne? Tak jo, takže se uvidíme u dalšího vlaku. Takže se mějte. Naschledanou. Dobrý den, vítám vás teda už zase, tady se mnou můj brácha David, který sleduje nějaký YouTube video. A jedem teda v tom Valašáku, má to asi nakonec 25 minut zpoždění, no škoda. Chtěl jsem už teda být v tomto dobu někde jinde, už v Prahy, takže no smůla. Trochu to překazalo moje plány, ale tak to nevadí. Aspoň doufám. Mám tady, jsem si říkal, že se asi napiju tý merindy, co mi dali v Lo Expressu. Moc dlouho to nebudu točit, protože mám brach v Lego a tam není moc úložiště. Jo, prostě je to hezký, ale jako myslím si, že premium byl lepší. A jako už tam si odvykl takový nepohodlný druhý třídy. No, takže toť asi za mě vše, no. Z tohoto videa a budu taky se koukat nějak na YouTube, jo? Protože prostě chci to. Takže se s vámi loučí. My už končíme? Ano. Tak jo. Takže se s vámi. David.cz zatím. Čau. Ne. Nebo aby, jak to řík, nebo počkej, já udělám intro, já udělám outro, takže u dalšího videa zase čau. A teďka pro tebe. Loučí se s vámi David.cz, nashledanou a Praha 55, nashledanou.